Takže začnu, jak jsem se k tomu vlastně dostala k té práci v remote firmě. Před zhruba 6 lety, v roce 2012, tak jsem odešla do Švýcarska, kde jsem si našla práci s tím, že prostě zkusím zahraničí, že tam pobudu tak půl roku, maximálně rok, vrátím se zpátky, zjistím, jak je to žít jinde. No a jak už to tak chodí, plány se mění. Ve Švýcarsku se mi líbilo, měla jsem to kousek do hor, na sjezdovky, na turistiku, fakt přátelský lidi, krásná země. A tak jsem tam byla 3 roky a furt se mi nechtělo zpátky a pak jsem tam byla chvíli přes 3 roky a začala jsem si říkat, že mi chybí přátelé a rodina, prostě, že můj domov je tady. No jo, jenže ve Švýcarsku už jsem taky měla zase jiný kamarády a byl to takový druhý domov, tak jsem jako nevěděla, jak to skloubit, jak jít zpátky do Čech, ale zároveň jezdit do Švýcarska víc než jenom na týden na dovolenou. No tak jsem začala hledat a tenkrát poprvé jsem narazila na pojem remote job, neboli práce na dálku. Jako už v té době tak jsem tak nějak tušila, že někdo nedělá jako každý den z kanceláře, že prostě lidi pracují odkud chtějí, ale až tenkrát tak jsem se vlastně dostala k tomu, že jsem o tom fakt začala číst víc a zjistila jsem, že to asi bude možný i pro nějakého běžného vývojáře v Evropě něco takového sehnat. No a tak jsem začala hledat remote job a našla jsem. Začala jsem pracovat pro jeden menší nizozemský startup, kde jsem strávila asi rok a pak jsem zjistila, že je to moc malý pro mě, že potřebuji novou výzvu a skončila jsem v GitLabu. Můj příběh je jenom jedním z mnoha, kdy práce na dálku může člověku pomoct vyřešit jeho problémy. Mě to vyřešilo tohle dilema, jestli být ve Švýcarsku nebo v Čechách, takže teď si můžu do Švýcarska jezdit jednou za čas, na měsíc, na týden, jak se mi zrovna chce, protože furt můžu pracovat a nemusím si brát dovolenou. Těch případů je ale mnohem víc. Třeba máte rodinu, bydlíte někde tamhle na Locháči, tady pracujete, vaše dítě chodí do školky taky na tom Lochotině a teď ve dvě ho potřebujete převést ze školky do kroužku. Jak to udělat, že jo? Tak musíte jet z domu, většina softwarových firm to asi dneska nějak umožní, ale převezete ho a musíte si těch 8 hodin nadělat stejně, nebo do těch 8 hodin teda, mnohdy se musíte vrátit zpátky do toho kanclu. Prostě ta domluva je někdy jednoduchá, ale někdy může být i složitá. Nebo jste vášnivý cyklista, ráno prší, odpoledne prší, ale kolem poledne se najednou udělá sluníčko a vy sedíte v tom zaprodaném kanclu a prostě tam musíte sedět, kolo máte doma, co s tím, že jo, nic. Buď pojedete odpoledne, anebo se na to vykašlete, nebo teda buď zmoknete, anebo se na to vykašlete. Potřebujete jít občas na úřad, občas potřebujete jít doktorovi, třeba chcete na druhý konec republiky někam, já nevím, do Brna navštívit kamaráda, on chodí sice každý den do práce, ale vy si musíte vzít dovolenou, protože vám třeba ta firma umožní home office jenom jeden den v týdnu. Nebo třeba rádi pracujete jenom ráno a večer. 4 hodiny ráno, 4 hodiny večer, pak chcete mít volno. Zase nejde to, pokud děláte v kanclu. Tohle jsou jenom příklady situací, kdy práce v kanceláři není ideální. To řešení může být remote job, jak to funguje nebo ne, to už v tom bude ta přednáška. Letos na začátku roku vydala Buffer, což je taky kompletně remote firma, report o lidech pracujících na dálku. Vyspovídala okolo 2000 lidí, co pracují na dálku a 90% z nich uvedlo, že tak plánuje pracovat po zbytek kariéry. Takže spokojenost velká. Jako nejčastější benefity uváděli lidi flexibilitu, čas strávený s rodinou, že si můžou vybrat, odkud pracují, že můžou hodně cestovat. Okolo 80% lidí tak uvedlo, že občas pracuje od někud jinud než z jejich domova. Já třeba občas pracuji z toho Švýcarska, někdy jsem byla v Českých horách, kde jsem si pak okolo poledne zajela na běžky. Už jsem pracovala už z New Yorku třeba. Naopak jako negativa jsou uváděny samota, občas vázne komunikace v rámci firmy a dovolená. Dovolená to je takový trošku specifický, protože hodně záleží na tom, jak to ta daná firma poskytuje a třeba v Evropě jsme zvyklí na nějakých 4 až 5 týdnů dovolený, ale v Americe to tak pravidlem není. I když už se to tam zlepšuje minimálně v těch softwarových firmách. Každopádně často, pokud pracujete na dálku, tak jste z legálního hlediska v našich poměrách OSVČ. To znamená, že často nemáte jakoby tu dovolenou placenou a netáhne vás to si ji vzít.
U nás to teda je trošku vyřešený tím, že my máme takzvaný no ask pravidlo, že se nemusíme ptát na dovolenou, můžeme si vzít kolik dnů v roce chceme a je 100% placená. Pouze když chceme více jak asi 25 dnů v kuse, tak musíme žádat o povolení. Jak v problémech, tak v kladech mám uvedený skloubení práce a volného času, protože to lidi uvádí jako obojí, problém i benefit. Pokud to máte dobře vymyšlený, tak je to nádherný, můžete si ten den rozvrhnout, jak chcete, můžete si pracovat, odkud chcete, můžete si jet, kam chcete. Na druhou stranu lidi s tím mají i problém, nedokážou oddělit práci od volného času, nedokážou oddělit rodinný život od práce, u toho se taky ještě zastavím potom. Jak říkám, skončila jsem v GitLabu, tak jenom stručně něco o GitLabu, na to není ta přednáška zaměřená, ale byste zhruba měli představu. Byli jsme založeni 2014 v Nizozemsku, v roce 2015 jsme se v rámci nějakého startup programu přestěhovali do Silicon Valley, v té době jsme měli 9 zaměstnanců, tou dobou jsem tam teda nebyla, tou dobou jsem asi ani neměla ponětí, že existujeme. Teď je nás přes 260 a v tuhle chvíli jsme ze 37. po celém světě, víceméně ve všech časových zónách, od Asie až po západní pobřeží Ameriky. V Čechách jsme 2 vývojáři, stále scháníme další lidi, tak třeba nás bude časem víc. Náš hlavní produkt, nevím, jestli někdo z vás zná GitLab, případně GitHub, tak jsme vlastně přímá konkurence GitHubu. Takže vlastně je to aplikace na správu zdrojových kódů, ale nejenom to, můžete tam spravovat i plánování práce, bug reporty, feature requesty a podobně. Začnu vlastně tím, jak u nás probíhá komunikace, protože to je jedna z takových největších problémů při práci, pokud lidi pracují na dálku. On to občas bývá i problém, když jsou v kanceláři. Lidi spolu často neumí komunikovat a vázne to. Meetingy. Asi spousta z vás zná takový ty meetingy, kdy tam přijdete, za prvý lidi přijdou pozdě, za druhý je půlka z nich nepřipravených. Po 5 minutách zjistíte, že ten meeting vlastně je o něčem, co vás vůbec nezajímá a vůbec tam nemusíte být. A nebo když náhodou vás to zajímá a potřebujete tam být, tak ostatní neví o co go. No, prostě absolutně nepropracovaný. U nás se snažíme meetingy dělat trošku jinak. Používáme na to videokonferenční nástroj zvaný Zoom, je jich spoustu, my jsme s ním spokojení, nemáme s ním problém, ale výběr je velký. Meetingy začínají vždycky na čas, prostě kdo první začne, i by tam jsou třeba jenom 2 lidi, tak se začne. Neříkám, že není v životě, že není žádný zpoždění nikdy, jako občas je, ale je to opravdu naprosto výjimečný. Příprava vlastně probíhá už dlouho před meetingem, to znamená, že někdy třeba týden před meetingem, pokud to jsou opakující se meetingy, tak vlastně už je navždy připravený sdílený dokument, kde každý píše svoje body, co chce probrat, co bude v agendě a podobně. Takže tady třeba je ukázka toho, jak vypadá naše dokument našich retrospektiv, kdy vlastně máme neustále se editující sdílený dokument, který je mimochodem veřejně dostupný všem i mimo GitLab, kde si každý může přečíst, kdo má co na srdci. A lidi se i na základě toho můžou rozhodnout, jestli vůbec na ten meeting se chtějí připojit, protože naše meetingy jsou nepovinné. Jasně, pokud máte většinu bodů na tom programu vy, tak je asi dobrý dorazit, ale i díky tomu, že ten sdílený dokument je editovaný v průběhu toho meetingu, to znamená, že se tam napíšou i výsledky, co se rozhodlo, co se bude řešit příště a podobně, tak si to každý může přečíst zpětně, i když na tom meetingu třeba nebyl. Snažíme se meetingy taky minimalizovat. Už jenom kvůli tomu, že jsme rozsetí po celém světě, a to i v rámci jednoho týmu, tak je těžký občas najít průnik. Takže máme vlastně pravidelně, mají nějaký feature týmy, když se pracuje na nějaké menší funkčnosti nebo na nějakém menším projektu, tak máme třeba týdenní nějaký hovory. I tam už jenom, i když je nás třeba 5-6, tak jsme třeba naposledy, když jsem dělal na posledním projektu, tak jsme měli jednoho člověka z Indie a druhého člověka ze západu Ameriky, takže zákonně, že prostě jeden z nich se musel připojit buď hodně brzo ráno, nebo hodně pozdě večer. A nebo prostě jeden z nich to vynechal, to se taky stávalo.
Pak máme měsíční retrospektivy a kick-offy. Retrospektivy v obojí jsou veřejně vysílané. Můžete se připojit na YouTube livestream. A vlastně ty retrospektivy tam řešíme, co poslední release se nám povedlo, nepovedlo, co je třeba zlepšit. A i z toho většinou vyjdou nějaký akční body. Opět všechno je to potom dokumentované v tom sdíleném dokumentu, takže o týden později vidíme, co tam bylo minulý týden a co se mělo, co byly ty akční body a jestli jsme, dobře, o měsíc později, a jestli jsme fakt zvládli udělat. Ty retrospektivy jsou většinou v režii hlavně vývojářů, nějakých produkčních inženýrů, případně inženýrských lídrů, pak máme kick-offy, tam se naopak řeší, co budeme dělat, na čem budeme pracovat následující release, a to je naopak spíš v režii product manažerů. To je pro nás vývojáře spíš takový informativní, protože my většinou to víme v rámci týmu a v těch ostatních týmech je dobrý to vědět. Pak máme týdenní one-to-one s manažerem, kde řešíme jak nějak, co jsou plány, co se nám daří, co se nám nedaří a podobně. Nicméně u nás preferujeme asynchronní komunikaci. Právě protože jsme rozsetí po celém světě a protože když potřebuji komunikovat s někým z Ameriky, tak kvůli tomu nebudu do 10 do večera vzhůru, nebo vzhůru budu, ale nebudu pracovat. E-maily používáme víceméně hlavně na oznámení na firemní úrovni, to znamená, co se bude dít, co se dělo, ale spíš jenom důležitý, chodí jich fakt málo. Pak samozřejmě lidem chodí nějaké notifikace z různých aplikací, ať už z GitLabu, anebo z jiných, co používáme. Naprostá většina naší komunikace totiž probíhá přes GitLab. A to přes issues, kde vlastně řešíme, na čem se bude pracovat a jak se na tom bude pracovat. To znamená, tam se zapojilo třeba, když jsme u toho vývoje, tak tam se naplánuje jak design, tak jak bude vypadat to uživatelské rozhraní. Vývojáři se tam třeba domluví, jak navrhnou, co potřebuje udělat za nový tabulky, plácám. A jak to naimplementovat, pokud je to něco složitějšího, do toho se tam občas vecpe nějaký product manager, že to chce trochu jinak, ale vesměs by tohle mělo probíhat na úrovni těch issues. Metric list je pak, kdo zná jenom GitHub a nezná GitLab, tak je to obdoba pull requestu. Tam vlastně se diskutuje nad finální změnou kódu. A nemusí jít jenom o kód, nepoužívají to jenom vývojáři, používají to třeba i naši, jak se to je jedno, když se napíše nový blog post, nebo když se mění dokumentace, když se přidává nový text na webové stránky, tak to všechno se vlastně diskutuje v těch merge requestech a tam probíhá ta diskuze nad tím. Tyhle věci, co se řeší v merge requestech a v issues, tak se neřeší přes žádný maily nikde, neřeší se přes žádný sdílený dokumenty ani přes nějaký chat, ale vždycky by to mělo skončit tady, protože jednak to tam všichni očekávají a jednak je to prostě historicky zdokumentovaný. Takže tak. Pak používáme aplikaci Slack na takovou flexibilní komunikaci, když potřebujete nějakou rychlou otázku, když potřebujete někomu něco rychle napsat, ale je to nespolehlivý. I tím, že nás je už 250, tím, že máme tam přes 100, možná 200 různých kanálů, tak se ta zpráva může ztratit. Takže položit rychlou otázku, když člověk nedostane odpověď, tak musí pravděpodobně vytvořit issue nebo přejít prostě do té jiné formy komunikace. Důležitou věcí, co v GitLabu tak nějak propagujeme, je transparentnost. To znamená, co nejvíc věcí se snažíme mít veřejně. Naše takové heslo je everyone can contribute, každý může přispět. Už jenom to začíná tím, že vlastně ten software byl psaný od začátku jako open source a naše community edition, teda edice, která je vlastně zdarma, tak je dodnes open source. A těch kontributorů máme opravdu hodně, dokonce i vlastně máme takzvaný core team, kde jsou zhluknutý takový lidi, co přispívají do toho GitLabu nejčastěji, ale zároveň nejsou zaměstnanci a tyhle lidi jsou třeba i zvaný na naše akce, kde se sjíždí celá firma a podobně.
naše Enterprise Edition, teda edice vlastně, která je placená, tak to sice není open source, ale ten kód je veřejně dostupný. To znamená, že každý si ho stejně může stáhnout, přečíst a dělat si s ním, co chce. Jak už jsem říkal před chvílí, tak naše retrospektivy a kickoffy tak jsou veřejně dostupný. Můžete se nadívat live na YouTube, anebo se potom podívat zpětně na video. Zrovna tak ty dokumenty, tak ty jsou taky veřejně dostupný. Pak máme takzvaný Functional Group Updates. To máme vlastně dva typy. Jeden tak je interní v rámci firmy, tam patří například nějaký updaty, co se týká finančních dat, co se týká prodeje, pravděpodobně i nějakého HR, tak tyhle to jsou interní věci, ale víme o tom prakticky všechno, takže vlastně každý měsíc tak máme update o tom, kolik má teď firma na účtu, co za prodeje se povedly, který díly se ztratily a proč. A pak máme veřejný functional group updates, to jsou třeba vývojářský týmy, support týmy, designerský týmy, tak na to se potom může každý podívat, kdo chce vidět, na čem zrovna pracujeme, co máme zrovna za problémy, kam směrujeme. Veřejný je i náš handbook, což je takový základní zdroj informací pro všechny zaměstnance u nás. Tam vlastně máme úplně všechno, to znamená, co máme za benefity, jak pracujeme, jak právě používáme ty issues, že tamhle si můžeme, já nevím, prostě máme všechno, co potřebujete vědět jako zaměstnanec. A tím, že i tohle je vlastně open source, kdokoliv do toho může poslat nový merge request. Pokud vy se rozhodnete, že v GitLabu potřebujeme akutně benefit $200 měsíčně na fitko, tak to tam pošlete a buď vám to schválí, nebo ne. Asi ne. Compensation calculator, ten taky je veřejně dostupný, to znamená, každý si může spočítat, kolik potenciálně by zhruba vydělával, kdyby k nám šel pracovat. Ten compensation calculator je závislý jednak na vaší pozici potenciálně a jednak na tom, odkud člověk pracuje. A protože udělat něco takového pro celý svět je docela složitá záležitost, ty data nejsou tak dobrý, tak je to vlastně ve vývoji neustále. Vlastně každou chvíli je tam nějaká trošku změna. Iterace je obecně taky takovým znakem GitLabu, nic není finální verze, všechno se zlepšuje, občas se to může zhoršit, jasně, ale prostě snažíme se neustále vylepšovat všechno od handbooku, přes ten kód samozřejmě, až po ten compensation calculator. Každý poslední pátek v měsíci náš CEO pořádá AMA, Ask Me Anything, zeptej se mě na cokoliv, kde odpovídá všechny otázky, ať už ohledně směřování firmy, anebo i osobní, takže se můžete dozvědět, jak často chodí do fitka třeba. To bylo spíš pro takových pracovních věcech, ale teď taky něco trošku k socializaci, protože spoustu lidí, třeba se kterýma jsem mluvila, tak je děsí ta představa, že budou pracovat furt z domova a neuvidí nikoho, nevidí ty lidi prostě osobně. Jak tohle teda u nás řešíme? V první řadě máme každodenní takzvaný team calls, kdy vlastně se v 9.30 ráno pacifického času, což znamená v 17:30 odpoledne našeho času, můžete připojit na Zoom call, kde jednak teda prvních zhruba 2 až 5 minut, podle toho, kolik zrovna toho je na agendě, tak se dozvídáme, co je novýho ve firmě, koho jsme novýho přijali, kdo odešel, co máme za nový benefit, nebo co se stane příští release. Ale hned po těch 5 minutách tak nastává ta sociální část a to je, že jednotliví členové týmu tak updateují, co dělali ve svém volném čase. Původní idea byla, že vlastně každý to bude dělat jednou za týden. Jenže to bylo v době, kdy tam bylo těch lidí 50. Když nás bylo zhruba 100, a to už to začalo být problém. Takže se snažíme najít nový formát. Teď třeba jsme měli updaty jednou za 2 týdny, ale pak už nás jsme zase zvětšili tým, tak ani to nebylo udržitelné. Takže experimentujeme. Teď jsme třeba měli formát, že jsme měli každý den nějaký téma a lidi se mohli zapsat, když chtěli updateovat, to se moc neosvědčilo.
Takže teď máme takový random namíchání, že jsou namíchány různé skupiny lidí a zkoušíme, co bude fungovat. No, je to jedna z takových výzev, kde nemáme jasno, jak to bude dál. Kromě toho si lidi mezi sebou domlouvají coffee breaks, pauzy na kafe, na virtuální kafe teda, kde třeba 20 minut, 30 minut se baví o svým volném čase, o čem chtějí. Ale nejlepší jsou naše summity. Já jsem nastoupila do GitLabu, můj první pracovní den byl 2. ledna 2017, znamená loni, a 9. ledna tak už jsem byla v mexickém Cancunu, kde se celá firma slítla na každoroční summit. Summit je prostě setkání celé firmy, takže jsem přijítla do Mexika, byli jsme se podívat na pyramidách v Chichen Itza, byli jsme pozorovat želvy na Akumal Beach. Prostě ten summit není o práci, je hlavně o tom poznat svoje kolegy a zažít něco společně. Já jsem teda řekla, že to je jednou za rok, ale je to idea jednou za 9 měsíců, takže v říjnu letos jsme byli na Krétě. Přestože je to nepracovní, tak nějaký aktuality z firmy tam jsou. Spíš jako takový vize, kam ta firma směruje, co se ten další rok bude dít, co chceme, aby se dosáhlo a z čeho se tak trošku bojíme. A většinou náš CEO dá nějakou challenge. To znamená, že akutně něco potřebujeme třeba dodělat do GitLabu, nebo náš marketingový oddělení něco potřeboval, nějaký video na nalákání zákazníků, tak řekne, že když dokončíme to a to, tak on udělá něco. Třeba naposled tak skládal hymnu GitLabu a pak ji zpíval na závěrečné party se svou ženou. A to jsme splnili jenom jednu ze tří challenge, takže když jsme splnili ještě další dvě, tak už se nepamatuju, co tam bylo. Poznáme nový kolegy, exkurze, jídlo, pití, party. Většinou to je týden, takže toho času tam je jako dost. Člověk je fakt unavený po tom týdnu, ale je to trochu krátký občas. Je to jednou za 9 měsíců. Bylo to například v tom Mexiku, na Krétě, předtím v Amsterdamu, v Texasu. Teď pojedeme v srpnu do Jižní Afriky. Co je důležitý a co jsem ještě nezmínila a myslím si, že je to dobrý, když to funguje ve firmě normálně v kanclu, ale remote firma by bez toho asi fungovat fakt nemohla, je důvěra. Protože nikoho nemáte nad sebou, nikdo nekontroluje, jak dlouho u toho počítače sedíte, jak dlouho pracujete a není pro nikoho důležitý, jestli pracujete dopoledne nebo odpoledne. Důležitý jsou výsledky a důležitý je, že vám to vedení věří, že vám váš manažer věří, že opravdu nestrávíte 2 hodiny prací a pak najdete na celý den někam na výlet nebo do hospody. Prostě ta důvěra tady je důležitá a myslím si, že je důležitá i z toho hlediska, nebo dobrá z toho hlediska, že ty lidi, když ví, že jim ty lidi nad nima věří, tak by ani nenapadlo svým způsobem na to kašlat. Teda mě by to aspoň osobně nenapadlo a myslím si, že to u nás docela funguje, protože si myslím, že ty výsledky docela máme. Svým způsobem s tou důvěrou tak souvisí i takový ten největší benefit, že si tu práci můžete rozvrhnout úplně jak chcete, to znamená pracovat třeba ty 2 hodiny ráno a 6 hodin večer nebo 6 hodin do noci. Máme třeba jednoho Rusáka, co pracuje zásadně v noci. Což by nebylo možné bez té důvěry, protože by se třeba mohlo stát, že by přišel šéf, co mi nevěří, a řekl by, ty jsi nebyla online, když bylo poledne, to máš být online. Ne, u nás je to úplně jedno, kdy pracujeme. U nás je prostě důležitý, že si to, co potřebujeme udělat, uděláme. Ale má to i nějaké nevýhody, ta práce na dálku. Jak už jsem říkala, nějakým lidem chybí osobní kontakt. Mě třeba osobně moc ne, já jsem spíš taková introvertnější. Tohle je jedna z nejextrovertnějších věcí, co dělám. Ale třeba lidi, co jsou fakt extroverti, tak si nedokážou představit jít být každý den doma a nepotkat lidi. Řeší to hodně lidí tím, že chodí do nějakých coworking center. I v Plzni, myslím, už nějaký jsou, jinak ve větších městech je to dneska běžný, jak po Evropě, v Ázii, v Americe. A nebo do kavárna na restaurací. Já, která jako tam nevyhledám, tak občas do té kavárny jdu. Tak jednou za týden vždycky se seberu, jdu do města, jdu na kafe, pracuji z kavárny, jdu tam na oběd. Odpoledne třeba potkám nějaký bývalý kolegy a pracuji třeba z nějakého jejich kanclu nebo něco takového.
Takže tohle je řešitelný, ale možná fakt existují lidi, co by to nedali ani přes tohle, nevím. Já s tímhle problémy nemám, ale možná takový lidi jsou. No. A další problém, co je zároveň ale výhoda, tak je ta propadá work-life balance, jako balance mezi životem a prací, což souvisí se dvěma věcma. Nějaký lidi se nedokážou dokopat práci, když jsou doma. Většinou ale to člověk o sobě ví a nenapadne ho tu remote práci hledat, anebo to brzo zjistí a zjistí, že to nefunguje. Lidi prostě nad tímhle docela přemýšlí a myslím si, že kdo to o sobě ví, tak by do toho sám od sobě nešel. Ale pak je tu druhý extrém. Nevíte, kdy skončit s tou prací. Každý článek na internetu, každá příručka vám řekne něco ve smyslu, jo, vyčlente si doma místo na to, jakmile skončí vaše pracovní doba, vypněte komunikátory, neodpovídejte na e-maily, ono to zní strašně hezky, ale občas je to strašně těžký udělat. Třeba jako z mojí zkušenosti pracuji na projektu, kde druhý kluk, co pracuje na projektu, je z Ameriky a v 8 večer mi napíše něco, co vím, že vyřeším během 5 minut. No, z těch 5 minut ono to nejde, no něco to nevyřeší za 5 minut, i když pominu, že i těch 5 minut bych měla úplně ignorovat a jít do toho až další den, ale to je jedno. Prostě to člověk mu to občas nedá. A tak častým pojmem pro remote pracovníky je burnout. U nás my jsme měli na posledním summitu workshop na tohle téma a byl to asi nejnavštěvovanější workshop vůbec. To znamená, že ty lidi jako si toho jsou vědomí, že ten problém tam je. Taky další problém je, že jste furt doma. Já už jsem tohle tak nějak vyřešila, ale když jsem začínala, tak jsem třeba měla problém s tím, že jsem se nedokopala jít sportovat. Já třeba jsem docela sportuju, občas jdu i na nějaký závod, ale když jsem chodila do kanclu, tak prostě jsem přišla domů, jenom jsem se převlíkla a jela jsem na kolo. Když prostě sedím celý den doma, skončím z práce, ale nejsem v pohybu, takže se akorát přesunu od toho počítače dolů, udělám si něco k jídlu, třeba přijde přítel a no, kolo není. Takže tohle není to zase tak triviální. A ještě na závěr teda pak dám prostor k otázkám. Kdybyste měli o tu remote práci zájem, tak vám tady načrtnu pár možností, kde ji hledat. Ale například zmíním rozdíl mezi remote only a remote friendly. Remote only je, že všichni pracují na dálku. Není tam žádná kancelář. To je příklad právě GitLabu. Respektive máme nějakou kancelář, nějaký legální sídlo, občas tam je CEO a jeho asistentka, ale to je všechno. A pak je remote friendly, to znamená, že je nějaká kancelář, od tu pracuje víc nebo méně lidí a nějaký jiný lidi pracují na dálku. Já si osobně myslím, že zvládnout remote friendly je mnohem složitější než remote only. Protože nastavit tak, aby ty lidi, co pracují na dálku, měli stejné informace jako ty, co pracují v kanclech, aby se cítili integrovaný do toho týmu, to může být složitý. Můžu se v tomhle mýlit, ale myslím si, nebo obecně takhle, i co jsem se bavila s lidma u nás, tak u nás panuje přesvědčení, že je to složitější, když část lidí pracuje na dálku a část z té firmy. Jinak příklady remote firm jsou například, jak už jsem říkala, GitLab, furt hledáme nový lidi, tak pokud máte zájem, tak jste vítáni. Buffer, to je, Elasticsearch, taky remote firma, Trello, jenom příklady, je jich pár. A pak jsou portály, kde můžete remote práci najít. Například na GitHubu existují dva repozitáře, kde najdete remote friendly a remote only firmy. Pak existuje vyloženě portál WeWork Remotely, tam je docela dost nabídek každodenně, remote OK. Na Stack Overflow můžete filtrovat přes remote filtry, to samé na GitHubu, na Jobs. Samozřejmě je toho mnohem víc, Angel.co, Jobs, tam jsou si spíš startupy, tam jsem našla svoji první remote práci pro ten nizozemský startup. A ještě než teda dám prostor k otázkám, tak vás chci pozvat na meetup, který bude, ježiši, jaký je ten datum, 16.5. v restauraci u Salzmanu. Je sponzorovaný Puppetem, GitLabem, Seznamem částečně. Bude tam nějaký pivo zdarma, asi nějaké občerstvení. Tak pokud se chcete stavit, tak jste vítáni. A teď teda, jestli máte nějaké otázky. Já bych nutit sám sebe pracovat doma bývá problém, ale dá se to řešit. A třeba problém, jak to řeší lidi, kteří dělají remote,
jak vysvětlit rodině, když jsem doma, že tam nejsem pro mě? A no, hele, tak s tím mám takovej, na to jsem taky řešila. Jednak teda můj partner tak se vrací z práce docela brzo, někdy mezi třetí a čtvrtou, takže občas já pracuji a přijel jsem, už předtím byla na kole, ale on možná čeká, že bych neměla pracovat, nebo já si možná je to nastavení mojí hlavy, že jako si říkám, on si asi myslí, že bych neměla pracovat. Takže nevím, zavřít se v tom kanclu a dát jim najevo, že pracuju. Jako, já jsem se to doma vyřešil, jako, jo. Mám pro něj čárně tam, co to blbě vysvětluje, ale jenom jako jestli i ze zkušeností jako kolegů. Já jako popravdě se budu v červnu vracet po tříměsíční mateřský na poloviční úvazek, tak to začnu řešit osobně, ale s tříměsíční holčičkou to ještě je možná líp řešitelný než pětiletým klukem. Takže osobní zkušenost na to nemám, ta přijde třeba za pár měsíců nebo let. A nevím, ani jsem se o tom s nikým nebavila, protože to pro mě nebylo aktuální téma ještě do nedávna. Ale jako jo, třeba vím, že jsou lidi, co si pochvalují, že můžou pracovat doma a zároveň tam mít ty děti, ale zároveň vím, že jsou lidi, co říkají, že to nezvládají kvůli tomu, že tam jsou ty děti. Ale vlastně na prvním summitu, tak jsem se o tom bavila s holkou, co má takhle děti ve věku asi 6 a 4 roky. Říkala, že jí to na začátku dělalo problém a že to pak vyřešila, ale nevím jak. Já říkám, nebyla to pro mě tenkrát ještě aktuální situace. No. Jak velký máte týmy a jak vás manažuje vlastně? Tak my jsme aktuálně tým asi 5 až 6 vývojářů. A víceméně vždycky před releasem, tak si nějak ty týmoví lídři rozdělí, co budou dělat. My máme oblast GitLabu, na který pracujeme. Takže se domluví, co jakoby máme udělat za nový feature, co třeba je třeba opravit nebo takhle. A pak tak nějak nám přidělí šéf ty issues. Případně, když je někdo rychle hotový, tak pomůže někomu jinému z týmu. Takže spíš bavíme se o tom většinou na těch one-to-one, že řekne, můžeš udělat tohle. A pět minut při tom pondělní one-to-one. Ne, těch pět minut, občas máme něco většího k řešení, jo. Ale málo kdy. Většinou je to těch pět minut v pondělí ráno vždycky a pak, když mi napíše na Slacku, tak většinou mi napíše, jestli si můžu vzít tu issue a pak mi ji přidělí. Ale to je tak všechno, no. Většinou to řešíme přes ty issues a merge requesty, takže to je strašně těžký odhadnout. Protože to prostě považuji za součást práce. Když mi někdo napíše, udělej to trošku jinak, tak já odpovím, ale je to komunikace nebo je to práce. Jako to je takový těžký v tuhle chvíli oddělit. No. To samé potom na těch issues, že jo. Tak uděláme tam tuhle třídu, tak to je podle mě spíš práce, to není komunikace. Tak. Bo. Jestli to odpovídá otázku. Já chápu tu otázku, ale jako snažím se právě vysvětlit, že to, že to dokumentuju v té issue, tak je podle mě zároveň práce na tom daném kódu, protože my tam komunikujeme o tom, jak to implementovat prostě. Svým způsobem i to často bývá tak, že tam někdo navrhne řešení a je to finální kód, takže já to jenom udělám copy-paste do toho a otestuji, jestli to tak funguje. Takže nemyslím si, že by ty komunikace bylo víc, než by mělo být ve firmě v kanceláři. Já cítím, že ty komunikace je mnohem méně právě, protože tam nejsou takový ty, já nevím, já jsem třeba předtím, když jsem dělala v té poslední firmě ve Švýcarsku, ve Swisscomu, tak tam jsme měli de facto každý den nějaký meeting, z toho mě zajímal jeden prostě. A to ještě jsem skoro nerozuměla, protože to byla moje první práce v němčině, ale to už je druhá věc, ale prostě tak jeden byl pro mě zajímavý a zbytek, ono tady je třeba dobrý, že i když je nějaký ten meeting, tak člověk zjistí, že ho to tolik nezajímá, furt může napůl vnímat, ale zároveň může něco dělat, jo. Takže já si myslím, že fakt jako ta komunikace
prakticky nulový čas ve srovnání s tím, co opravdu člověk odpracuje. Jak často se děje, že máš nějaký blokr, kdy třeba víš, že tvůj kolega ví to řešení, ale zrovna není dostupný? Moc často ne, protože většinou je dostupný nějaký jiný, kdo ví řešení. No. Jako nemáme tam moc feature, nemáme tam moc funkcí, o kterých by věděl jenom jeden člověk. Snažíme se tohle eliminovat. No. Já jsem třeba teď odešla na ty 3 měsíce pryč a nikdo mě od té doby nenaháněl, že bych potřebovala něco, že neví něco. Tohle se snažíme eliminovat. No. A když třeba pracuju s někým na nějakém projektu, jakože jsme třeba 2, on je z Ameriky, to se mi jako třeba stalo, tak počkat do druhého dne zase není takový problém. Většinou to vím prostě na začátku jeho pracovního dne. Takže já se ho zeptám v těch mých 5 hodin, napíšu mu tohle a tohle potřebuji vědět a ráno si přečtu odpověď. Ještě nějaké otázky? Já se tam, kde na YouTube je k vidění ty live meetingy, jestli je tam nějaký Tam bude nějaký GitLab kanál asi. GitLab kanál tam asi bude, nevím, jak je přesně pojmenovaný, asi bude pojmenovaný GitLab, předpokládám. Tak jo, tak jestli je to všechno, tak já vám děkuji za pozornost, snad jsem vás moc nedočila.